rodiče. Prarodiče. Když se dáš mámu, tak tady budou mámy rodiče a tady budou dávy rodiče. A tam budou jejich rodiče, tvoje prababičky a prababičky. Začni to spodat, je to jen na máte to má takhle vypracovaný. No.
Já vím, že pak mě tam slušný neví. Tak aspoň první písmo je. R. R. Hůd. Co to je hůd v angličtině? Hlava. Co to je za slovíčko? Něco jak když vybluje, protože to není vyloženě český. To je jak priorizovat. Ale že to přenáší... Vybrace. A vykáte tomu, já? Re. Rezonance. Že to dělo má schopnost přenášet. Můžete všechno.